věc na konferenci by měla demonstrovat nějaké hodnoty. Dvě takové nejdůležitější hodnoty, na kterých bychom to chtěli postavit, je participace. Že opravdu všichni společně tady něco společně vytváříme. A debata, ve které se střetávají klidně velmi různé a protikladné názory. Debata je důležitá. Za tou konferencí stojí nějaká skupina pořadatelů. Dva hlavní pořadatelé jsou FORS, České fórum pro rozvojovou spolupráci a Centrum pro otázky životního prostředí Univerzity Karlovy. A pak tam tak trošku pomáhali tady ty všechny malá hodla dole, další organizace, které ani nebudu číst, protože je jich moc. Zároveň ta konference je možná jenom díky tomu, že někdo na ní přispěl finančně a chtěl bych poděkovat hlavně Evropské unii, České rozvojové agentuře a Technologické agentuře České republiky. A ty správné a podrobné věty visí tamhle. Já je zase nebudu číst, protože jsou trošku komplikované a dlouhé, ale budu rád, když si je přečtete, komu jsme vděční, že ta konference se může konat. Tak, teďka přepěknu na to, co nás vlastně čeká. Budeme tady mít tři kratší příspěvky pana Michala Brože, Petry Stalické a paní Lutvískové do přestávky. Ty tři příspěvky by nám měly osvětlit nějaký kontext, v jakém se tady bavíme, tu samotnou vizi vzdělávání, kterou vám chceme představit a tak dále. Mají to být nějaké vstupní příspěvky, na které potom budete moci reagovat. Po přestávce bude panelová diskuse se čtyřmi nebo pěti zástupci do panelu. Snažili jsme se ten panel namíchat tak, aby tam byli lidé z různých sfér společnosti, někdo z neziskovky, někdo, řekněme, za vědeckou obec, někdo, řekněme, za biznis, někdo za ministerstvo, někdo přímo za školu. Tu diskuzi se budu snažit vést tak, abyste měli potom dost prostoru i vyreagovat a říkat k tomu, co si myslíte, případně se ptát panelistů, doptávat na jejich názor. Pak nás čeká oběd a odpoledne já předám slovo, aby se to být režii Jany Dlouhé a ta vás provede tím, jak tady budeme společně pracovat v pracovních skupinách. Chtěl bych vás moc poprosit, pokud můžete, určitě zůstaňte do odpoledne. To bude debata už opravdu rozptýlená ve skupinách, bude víc prostoru k tomu, abyste se vyjádřili. A pro nás to odpoledne není něco jako navíc, čím vyplním čas, ale možná z toho to nejdůležitější. Tím dopoledne se na to připravíme, ale o tu debatu odpoledne nám opravdu jde. A na závěr si shrneme výstupy a zároveň se ještě přihlásilo několik lidí řečníků, kteří vám chtějí představit buď nějaké pokračování tohoto, nebo něco, co oni sami chystají a rádi by vás o tom ještě informovali, co bude dál. Tak ode mě to úplně stačí a pozval bych se na Brožu, jestli ty konference zahájí první příštěvky. Já předně moc děkuju za pozvání. Já teda s dovolením se vroním a sednu si, protože bych se chtěl držet víceméně připraveného textu, protože mám krátké vystoupení. A ještě předtím, než se sednu, tak bych chtěl říct, že jsem se vlastně osobně účastnil sice ne na 100%, ale v velké části celého toho procesu vymýšlení těch, kde
já začnu možná trošku jako úplně z jiné strany, než by se možná hodně očekával. Ale já jsem se třeba na toto vystoupení začal připravovat, tak se mi po ruku náhodně dostaly noviny. A na titulní stránce mi padl jeden z hlavních českých deníků byl tento titulek. A to byl slotek jmenového komentátora toho deníku, a byl to o udržitelném rozvoji, a bylo to o vzdělávání. A musím říct, že kdyby to vyšlo dneska, tak bych asi podezíval organizátory tohoto semináře, že v tom určitě musí mít prsty. Pokud jste ten článek četli, ale i kdyby nečetli, tak já chci nechat stranou ty úvahy autora o tom, jestli má ekonomika růst nebo nemá růst, a ani se nechci zamýšlet nad tím, jestli je udržitelná ekonomika nezbytně nerůstová nebo růstová. Tomu autorovi toho slouku zmíněného šlo po jednom a z mého pohledu mnohem podstatnější věc. Pokud máme situaci, kde řekněme strana, která říká A, v tomto konkrétním případě, že jedině ekonomika založená na růstu, může zajistit naši dlouhodobou prosperitu, sociální zabezpečení a tak dále. A druhá strana říká B, je taková alternativní a říká, nikoli ta ekonomika především musí být důležitelná. Pokud nevidíme cestu, jak ty dva pohledy nějakým způsobem zblížit a dvě ty strany si budou tak nějak vést a budou si nějak pokračovat jenom tím svém okruhu, tak autor toho slouku říká, no ale podívejte se v tu chvíli, je nejlepší si vlastně položit otázku, jak bychom toto vysvětlili dětem. Jako příklad, to je tam ta kráva, uvádí, že kráva před 100 lety průměrně nadojila 1500 litrů mléka za rok. V současné době je to údajně 7700 litrů. To znamená pětinásobný nárůst. A pokud podle znovu autora toho článku platí teze o růstu i pro tu krávu, tak by za dalších 100 let měla nadojit přibližně 100 litrů každý den. Což tedy i prý dítě pochopí, že to jednak biologicky, ale asi morálně nemožné. A ať už si o tom uvedeném příkladu, který jsem se vám teďka tady snažil ve zkratce, budeme myslet cokoliv. Ten závěr, který autor toho sloupku udělal, je zřejmý. Jsou to právě to porozumění, co bychom měli učit a vysvětlovat ve školách, aby děti vlastně rozuměli, že na jednu stranu tady mohou být nějaké teorie, nějaká čísla, ale na druhou třeba ta konkrétní živá kráva. Takže jinými slovy, aby děti rozuměli v podstatě problémy. Já bych to chtěl říct jako základní tezi toho mého úvodního slova. Pokud státy, co se teďka v současné době děje, přijímají nějakou společnou vizi rozvoje světa na příštích 15 let, tak bychom se ani my, kteří se tím zabýváme, neměli schovávat za nějaké sofistikované termíny, zkratky, ale měli bychom především hledat způsob, jak ten obsah, asi nikoli tu formu, že to je poměrně komplikované, jak to vysvětlit dětem. A že je ta tzv. Agenda post 2015, nebo ty cíle udržitelného rozvoje, že je to moc rozsáhlé nebo komplexní, no pak právě proto bychom o tom měli posilovat. Protože až se ty tzv. SDGs budou hodnotit v tom roce 2030, tak dnešním prvňákům bude minimálně 20 let. Ještě bych chtěl říct, že pokud chceme někoho přesvědčit o důležitosti nějakého tématu, tak my bychom měli být schopni zaujmout v podstatě během prvních několika, nebo minimálně odradit během prvních několika vteřin. S tou agendou SDGs se to má vlastně tak, že je to tak dlouhý seznam cílů a dalších podcílů a terčů, jak to je, to můžeme říkat, že si na to můžeme samozřejmě vylámat zuby. Proto je nutné to filtrovat a dostávat se nějakým způsobem samotnému jádru věci. Proto bychom si měli položit nějaké základní otázky, výchozí
kde je ten současný svět kolem nás, kam se řídí nebo kam směřuje, jestli známe jeho nástrahy, rizika, jestli jim rozumíme, jestli jim dokážeme odolávat a jestli také víme, co je důležité pro lidi. A měli bychom si také položit otázku, jestli na ty otázky, které si klademe, chceme skutečně si poskytně odpovědět. A nebo jen se jen tak budeme dál pouštět střemla a ono to snad nějak dopadne. Já si samozřejmě myslím, že bychom měli poctivě hledat odpovědi na ty položené otázky. A měli bychom znát, jaké jsou limity, nebo možná lépe řečeno meze naší planety. Měli bychom znát, jaké jsou naše společná rizika a výzvy. A měli bychom se shodnout na tom, že není důležitý možná ten termín samotný. Mnohým se to prostě nevidí, ale že důležitý je to, co zbývá jako obsah. Tím obsahem, podle mého názoru, pokud se to hodně zhustí, je důstojnost, lidé, prosperita, planeta, spravedlnost a partnerství. A řekněme tím obalem, tím programem, který máme teď na stole, který se vyjednává, jsou ty vznikající SDG s cílem udržitelného rozvoje, které teda podle všeho v září budou schváleny na summitu OSN v New Yorku. My tedy nemusíme znát všech těch 17 cílů a 169 podcílů nazpaměť, ale měli bychom tedy se zamyslet nad tím, jaké hlavní směry nám naznačují. A ty hlavní směry jsou ukončit extrémní chudobu, transformovat ekonomiku i společnost v udržitelném rozvoji, odvrátit nebezpečné dopady klimatické změny a degradace životního prostředí, dále soustředit se na vytváření pracovních příležitostí a zajišťování inkluzivního růstu, abychom nikoho nenechali stranou. Měli bychom se více zaměřit na to, jak umíme využívat inovace, technologie a také samozřejmě potenciál soukromého sektoru. O tom se mluví hodně, ale je to spíš zatím ještě počátku. Otázka bezpečnosti a efektivně odpovědné zprávy není samozřejmě nic oblibného, ale je to něco, co zůstává jaksi pro lidstvo a asi dlouho ještě bude zůstávat zcela zásadní otázkou. No a to poslední partnerství. To je něco, co vypadá tak nějak jako celkem samozřejmě, není na tom nic sofistikovaného. Já u toho partnerství se vždycky pozastavuju s tím, že bohužel se ukazuje, že to je spíš něco, co nám až tak moc nejde. V tom světě naopak přivládá spíš taková trošku přezíravost a nedůvěra jeden druhému. Tak, a já už tady mám jenom pár posledních poznámek k tomu, jak konkrétně vypadá cíl číslo 4, který se zabývá přímo vzdělávání. Je tedy to zaměřeno na zajištění inkluzivního a kvalitního vzdělávání a podporu celoživotního vzdělávání pro všechny lidi. Takže ten cíl té agendě SDGs má několik parametrů, jednak genderově rovný přístup ke vzdělání, zajištění dostatečné předškolní péče a vzdělávání, tam má samostatný podcíl. Další hledisko je rovný a inkluzivní přístup ke vzdělání pro zranitelné skupiny. Další zajištění znalosti a dovednosti na podporu udržitelného rozvoje, to znamená, co obsahově se ve školách bude učit vzdělávání pro udržitelný rozvoj, lidská práva, nenásilí, globální občanství a určitě bych našel mnoho dalších příkladů. Potom dvě konkrétní údaje, které ještě nejsou až tak moc specifikovány. První je do roku 2020, to znamená během příštích 5 let, zvýšit o zatím nespecifikované procento počet stipendijních programů pro rozvojové státy, zejména pro ty nejchudší, a měly by být zaměřené zejména na terciální vzdělávání, na oblasti ICT, techniky a vědeckých programů. A poslední hledisko do roku 2030 znovu o nespecifikované zatím procento zvýšit počet kvalifikovaných učitelů. To říká samozřejmě mnoha zemí, které mohou být relativně daleko od nás, ale mělo by právě na té
A poslední, už mám jenom dvě poznámky. Zítra je světový den životního prostředí a je to jaksi jedna z mnoha kampaní zaměřená na to, jakým způsobem my jako jednotlivci bychom do toho procesu transformace příkladem rozvoji mohli vstupovat, že jsme si měli uvědomit, že máme jaksi omezené zdroje na naší planetě, jak bychom každý za sebe mohli přemýšlet, co bychom mohli nebo měli udělat, protože to jedině na kole, možná práce nebo do školy, něco v malém můžou dělat, ale když si to přesečte těch 7 miliard lidí, ono to zase tak malé nakonec nemusí. A poslední, moje poznámka je osobní, pokud někdo z vás, mám už úrovně slyšela, se omlouvám, ale já mám dvě malé dcery a starší bylo v loni 4 roky a když jsem vymýšlel, co bych jí mohl dát k narozeninám, tak už asi jsem letý mnoha lety práce pro mezinárodní organizace se mi najednou v hlavě začaly rozhodovat ty vlaječky, které si kolem vole jsem taky hodně učil. A říkal jsem si, že to bylo hezké z mého pohledu, nějakým způsobem už jak si podnítit nějakou identitu, a takže samozřejmě mi napadlo, že by bylo hezké, kdyby mohla dostat českou vlaječku, aby věděla, že to je vlaječka, která vlastně je její. A když jsem o tom přemýšlel, tak mi došlo, že vlastně to není jediná vlaječka, kterou by měla mít, protože i já vnímám, že vlastně vlaječku považuji i vlajku Evropy. Jak jsem tak postupoval, tak mi došlo, že samozřejmě není tady jenom ta naše země, není tady jenom náš region, ale je tady celý svět, takže nakonec k těm narozeninám dostala tři malé vlaječky, které mám teďka na svojí postelí, kde se mě vystačilo a vykutit. Já jsem jenom chtěl říct, že si myslím, že ta podstata toho, kam bychom měli ve světě směřovat, je samozřejmě propojování toho lokálního a globálního prostředí. Doufám, že jsme se přetáhli čas, děkuji za pozornost. Tak, já bych chtěl moc poděkovat Michalovi Brožovi a zároveň jsem omluvil, že se musím jen představit na začátku, tak jestli jste to nepostřili, tak Michal je ředitelem informačního centra OSN v Praze. A teď bych chtěl pozvat Petru Skalickou na pódium a už představím, to je ředitelka programu Varianty Člověku v tísni. Petro. Tak mým úkolem dneska je vám představit na začátku vizi vzdělávání pro Česko, kterou jste už dostali tady předem, dostali jste e-mailem, jste si mohli prostudovat, takže možná už někdo víte, co obsahuje ta vize a možná, že už máte i spoustu otázek, můžete dát třeba připomínky, ale na to je čas odpoledne. Já bych vám ráda teď představila vlastně ten proces, jak ta vize vznikala a také se k tomu spustím prezentaci, že jsem se připravila pár slidů. A já začnu tím, že já se ve vzdělávání pohybuju vlastně celý svůj život, kromě toho, že jsem chodila do školy, tak jsem potom učila. Učila jsem téměř 10 let a už téměř 10 let, nebo 10 let pracuji v neziskové organizaci a pořád se věnuji vzdělávání. A pořád mi vrtá hlavou, jak vlastně jako zařídit, aby to vzdělávání bylo dobré, kvalitní a aby hlavně přineslo do budoucna dětem to, co jim přinést má. Aby ve svém životě, ve svém nejenom tom dospělém, ale i v tom současném, aby získali to, co opravdu potřebují. No a nejsem v tomhle tom samotná, protože nás je takový tak spousta. A v České republice v poslední době, řekla bych, že to jsou poslední takové minimálně 3 roky, tak vzniká několik různých iniciativ, kdy se schází různé skupiny a řeší tuhle otázku, protože sice v České republice, myslím si, že bylo rozhodně uskutečněno řada užitečných kroků, reform, ale zároveň máme ten pocit, že pořád to ještě není ono a že pořád je co dělat a že potřebujeme nějakou změnu ve vzdělávání tím, jak se mění svět, tak že potřebujeme i my přinést nějakou změnu do českého školství, ale nejenom do toho formálního, ale vůbec vnímat vzdělávání jako celoživotní proces. Dokonce někteří z těch dalších iniciativ jsou tady zastoupeny, bohužel nemám prostor, abych vám představila ty další a zaměřím se na tu, která přišla
vlastně na ten úvěr přichází z vizí vzdělávání pro Česko. Proč se tak stalo? Jednak pan Michal Boržal vám představil připravované SDGs, které by měly být schváleny letos v září v New Yorku na summitu OSN, zároveň letošní rok je Evropským rokem rozvoje a my už jsme se v loňském roce neziskové organizace, které se věnujeme ať už oblasti rozvojové spolupráce a globálního rozvoje vzdělávání nebo oblasti environmentálního vzdělávání, tak jsme se začali scházet a říkali jsme si, že by bylo dobré připravit nějaký manifest, prohlášení nebo nějaký postoj nás neziskových organizací, jak bychom chtěli i my přispět, nebo jak by Česká republika mohla přispět k naplňování těch udržitelných cílů. Protože ty cíle by neměly být cíle jenom pro nějaké oblasti světa, měly by být zkrátka pro všechny. A původně jsme si říkali, že by bylo fajn navrhnout nějaké klíčové kompetence, které by člověk měl mít nebo mohl mít, které by mu pomohly. No a začali jsme tím, že jsme si říkali, jaké dokumenty tady v České republice existují a z jakých se můžeme odrazit. Tak určitě je tady bílá kniha, návodní program rozvoje vzdělávání České republice, který máme od roku 2001 a rozhodně si nemyslíme, že to je špatný dokument. Co ale je nejenom náš názor, ale vychází to třeba i z analýzy tohoto dokumentu, že bílá kniha bohužel neobsahuje explicitně formulaci nějaké vize nebo nějakého globálního cíle. A cíle, které v té bílé knize jsou obsaženy, tak já si třeba myslím, že jsou určitě dobré a stotožňuji se s nimi, protože to jsou cíle, jako například rozvoj lidské osobnosti, výchova k ochraně životního prostředí ve smyslu zajištění udržitelného rozvoje, posilování soudržnosti společnosti a tak dále. Ale když se potom podíváme dál do detailů, tak ty cíle nejsou vždycky úplně sourodé. A to je právě asi ten problém, že tam chybí nějaký cíl globální nebo nějaká vize. Dokument, který je relativně čerstvý, tak je strategie vzdělávací politiky České republiky do roku 2020. Jsme také velmi rádi, že ministerstvo vytvořilo ten dokument. A určitě zase to, co obsahuje ten dokument, tak je něco, co si myslíme, že je dobře, že se tam objevuje. Jsou tam tři prioritní oblasti, jsou tam čtyři hlavní vzdělávací cíle. Jeden se zase týká rozvoje lidské osobnosti, další se týká rozvoje aktivního občanství a tak dále. Ale zase vlastně tam chybí ta vize. Jo? Co je to společné, k čemu vlastně směřujeme. A zároveň, když se podíváte do těch různých dokumentů, tak možná si můžete říct, že souhlasíme s tím, stotožňujeme se s tím, co tam je napsané, ale když se vás za půl hodiny někdo zeptá, a co tam teda vlastně je, tak jako loužíme v té paměti a jako si nemůžeme úplně vzpomenout na ty detaily. A my jsme si říkali, že vize má být něco, co si člověk dokáže zapamatovat, co je jasné, na co si vzpomene, co ho trkne. Tak jsme se snažili inspirovat i tím, jak je to v zahraničí. A já jsem vám tady ukázala jenom jednu ukázku, nebo jeden příklad, to se nás inspirovalo nejvíce, a to je novozélandské kurikulum. Ono sice nevidíte tady úplně na ty detaily, ale jeden ten obrázek jsem tam dala úmyslně, abyste viděli, že ta první stránka nebo ten úvod toho kurikula je tady pěkně graficky rozčleněný a je stránka nahoře nějaká vize a na tu vizi potom navazují hodnoty, klíčové kompetence, učební oblasti a na to se dál potom váží konkrétní cíle. Co se nám hlavně líbí, že ta vize v tom novozélandském kurikulu je jednoduchá. Je prostě taková, že mladí lidé, nebo vize je taková, že mladí lidé budou sebevědomí, propojení, aktivně zapojení a stále se učící nebo dlouhodobě se učící. A to nám přišlo, že to je skvělé. To jsou čtyři slova, něco, co si můžeme pamatovat, co je jednoduché a pod čím se skrývá řada dalších charakteristik. A chtěla jsem vám představit ten proces, abyste porozuměli tomu, k čemu jsme došli. My jsme na začátku se sešli ve větší skupině, jak už
zástupci neziskových organizací, tak jsme pozvali i zástupce třeba z akademického sektoru, něco připravují budoucí učitelé, zkrátka skupinu lidí, která se nějak vzdělávání věnuje. A nejprve jsme začali otázkou, jak si představujeme globálního občana. A tady jsou ukázky nějakých obrázků, jak jsme malovali, nejprve první sám, pak jako ve skupinách. A vzešla nám z toho spousta charakteristik. Vytvořili jsme potom menší skupinku 8 lidí a začali jsme to zužovat do nějakých hlavnějších, větších takových kategorií. A začali jsme hodně diskutovat, jak ty kategorie mají být pojmenované, nebo co je pro ně zastřešující. A ten výsledek, ke kterému jsme došli, tak jsme došli ke čtyřem takovým charakteristikám, což je sebevědomý, zakotvený, otevřený a angažovaný. Když jste dostali do ruky tu vizi, tak jste si přečetli i takovou preambuli té vize, že tyhle ty charakteristiky, to není něco, co říkáme, takový člověk musí být. Ale my si myslíme, že vzdělávání by mělo pomáhat každému, aby se měl dobře, aby byl úspěšný v dnešním světě, aby byl spokojený, aby se zkrátka měl k světu, to znamená, aby mohl naplňovat nebo rozvíjet se ve smyslu, že bude sebevědomý, otevřený, zakotvený a angažovaný. Já ještě jsem tady zmínila Měj se k světu je i název kampaně, která je pro Evropský rok rozvoje. A teď už jenom krátce k těm jednotlivým charakteristikám. Vemu to postupně, když začínáme tím slovem nebo tou charakteristikou sebevědomí. Sebevědomí je pro nás někdo, kdo si je vědom sám sebe, své identity, ví, co ho v životě ovlivňuje, proč ho ty věci ovlivňují, jak vlastně ho ovlivňuje prostředí, lidé a tak dále. Zároveň je to člověk, který má důvěru v sám sebe, který má sebeúctu. A i tohle to všechno mu vlastně jakoby pomáhá k tomu, že je motivovaný něco dělat. Že je motivovaný k nějaké odpovědnosti, samostatnosti. A my jsme to charakterizovali i tím, že zkrátka má chuť do života, chce se rozvíjet, že chce poznávat sám sebe. Bylo pro nás důležité i to, že je poctivý, ale poctivý nejenom v tom smyslu, že dělá věci poctivě, ale upřímný vlastně sám k sobě i k druhým. A myslíme si, že pokud tohle se mu podaří nějak naplňovat, rozvíjet, že je i vyrovnaný a zvládá obtížné situace. Další ta charakteristika, kterou tu máme takhle v té druhé, z vašeho pohledu, je pravo? Tak je zakotvený. Já asi řeknu hned úvodem, že se slovem zakotvený, když už vedeme nějaké diskuze, tak se možná nejvíce setkáváme s tím, že lidé nad tím pojmem pochybují, nebo že si říkají, jestli to je to správné a co to vlastně znamená, to zakotvení. A úplně se jim to nezdá a já bych vám ráda vysvětlila, jak my zakotvení vnímáme, protože nechci říct, jako, že se na tom trváme, ale máme proto své vysvětlení. My jsme zkrátka došli od našich dlouhých diskuzí k tomu, že si myslíme, že je dobré, když člověk si dokáže najít své místo v životě. Neznamená to, že když je zakotvený, že celý život žije na jednom místě, tam, kde se narodil, tam, kde chodil do školy a tak dále. Ale že je dobré, když si dokáže v místě, kde žije, kde se pohybuje, když si k němu dokáže vytvořit nějaký vztah. Já uvedu i příklad, že sama jsem měla příležitost rok pracovat v jiné zemi a i pro mě bylo důležité se v té zemi zakotvit. Najít si vztah k místu, kde se pohybuju, k té komunitě, která tam žije. Takže je to vlastně o tom vztahu, že nejsem nějakým způsobem rozhozený. Jo, stejně jako pro loď je důležité, aby měla kotvu, že se mu nenechá vláčet, házet po moři vlnami a tak, tak si myslím, že je i důležité, aby člověk dokázal zakotvit. A neznamená to jenom ve vztahu k místu, ale
ale znamená to i ve vztahu k druhým lidem, že je to i určitá třeba zakotvenost ve vztazích k druhým a podobně. A ta zakotvenost by právě měla být vnímána v souvislosti s nějakým celkem, že my nejsme jenom součástí nějaké komunity, ať už lidské, společenské nebo geografického místa, kde žijeme, ale prostě jsme zkrátka součástí celého lidského společenství, jsme součástí přírody, součástí světa a k tomu všemu bychom si měli umět vytvořit vztah a především pozitivní vztah. A určitě důležitá součást je i to, že bychom měli tomu světu porozumět jako celku. Na druhou stranu by se dalo říct, že takovým protipólem zakotveného můžeme vnímat otevření. Tady vidíme zase to, že když se svět mění, že i my bychom měli být otevření k tomu se měnit také. Že bychom měli být otevření k tomu poznávat nové věci, učit se něčemu novému, přizpůsobovat se změnám. A zkrátka to, že se něco děje jinak, nebo to, že se mění, nevnímat, nedívat se na to negativně, ale vlastně pozitivně s nějakým optimismem. Určitě to otevřenost je i v tom, že by bylo dobré nabídit věci z různých úhlů pohledu, zajímat se i o jiné perspektivy, nejenom o ty naše vlastní a kritické promýšlet a být si vědom, že to, že jiní mají jiné perspektivy, že je tady mezi náma velká pestrost, různorodost, jinakost, že to je něco, co bychom měli oceňovat a co bychom měli respektovat. Nejenom tu různorodost lidí, ale i tu různorodost v přírodě, to znamená i respekt dalším živým bytostem. No a ta čtvrtá oblast je angažovaný. A tady přiznám za naši skupinku, která jsme diskutovala a navrhovala tuto vizi, že jsme dlouho řešili, jak se to má jmenovat. Jestli to má být angažovaný, nebo spíš nejprve jsme měli pečující, propojený, zapojený a pořád nám to nepřišlo úplně ono. A teď jsme si říkali, no jo, že ten angažovaný, to jako v minulosti, že jo, bylo vnímaný tak jako ten, kdo se angažuje, když to řeknu pošklivě, že jo, angažovaný blbec, nebo angažovaný ještě za totalitního režimu. Ale my jsme si říkali, že bychom měli tyhle ty takové bariéry nebo tyhle ty předsudky bourat. A že angažovaný je přece jako dobře, že to je pozitivní a že se toho nebudeme bát a že slovo angažovaný tam dáme. Jsme se nebáli zakotveného, tak se nebojíme angažovaného. A angažovaný zkrátka je, že člověk, který je sebevědomý, je nějakým způsobem zakotvený, nachází se své místo v životě, je otevřený, tak zároveň by bylo dobré, kdyby to byl i člověk, který rád bude nějakým způsobem přispívat žití ve své obci a celkově ve společnosti, když se bude snažit umrchtí pečovat nejenom o sebe, ale i o druhé. A když i na základě toho, co se bude dovídat a co bude zjišťovat různé perspektivy, tak se bude i rozhodovat a jednat. Takže to čtvrtá charakteristika je angažovaný. Samozřejmě, že všechny tyhle charakteristiky stojí na tom, že je tomu potřeba mít nějaké znalosti, je potřeba rozvíjet nějaké dovednosti a je potřeba si vytvářet nějaké konkrétní postoje. A na to by už pak měly navazovat konkrétní vzdělávací cíle. Ale zkrátka máme potřebu si formulovat i nejprve tu vizi. No a rádi bychom, abyste i vy se zamysleli s náma na tu vizi, protože my v tuhle chvíli tu vizi nepovažujeme za něco finálního. My právě v tomto roce se snažíme v různých skupinách vizi diskutovat a na základě vašich názorů a podnětů i od dalších bychom rádi přišli s nějakou hotovější podobou té vize. Protože my jsme rádi, aby to nebyla jenom vize naše, ale aby to byla vize nás všech tady v České republice, ale jenom těch, kteří se věnujeme k vzdělávání, ale i rodiče, kteří posílají, dávají své děti do školy a chodí do té školy, tak aby to byla i jejich vize a aby té vizi rozuměli.
předsedkyní Technologické agentury České republiky. Tak jestli to porozumím, mám 6 do 10. Ne, můžete těch 20 minut zkoubit. Dobrý den, dámy a pánové. Já nevystoupím s prezentací, ale s nějakým slovem, tak si dovolím vás zaujmout napřed několika řekněme příklady, a nebude to vymezování vůči předřečníků. Ale představte si, já jsem včera přiletěla z Paříže, byla jsem na fóru OECD, které diskutovalo o nové inovační strategii, tak bylo na podzim přijaté v Koreji. To není až tak důležité, ale velmi zajímavý byl ten předmět diskuze. Proč říkám, přiletěla jsem? Nevěřte zdravému rozumu. Je podle zdravého rozumu letadlo, které je těžší než zvuk, tak letí. Nejdelší cestu, kterou jsem absolvovala, byla z jižní Brazílie do Londýna a fakt jsem se chvíli bála, že ten Airbus prostě spadne, protože přece takhle dlouhou cestu s tolika lidma přece nemůže to letadlo daleko těžší než zvuk uletět. Druhá věc je, myslíte, věnovat se panu kolegovi, já říkám, to není vymezováno, to je příklad. V době, kdy ty krávy dojily těch 1500 litrů, bylo představitelných 7700? Myslím si, že ne. Co bude za 10 let nebo za 20 let? Další věc je, myslíte, že loď nutně potřebuje vodu? Proč ve chvíli, kdy se blíží vlna, nemůže vyskočit vrtuly a vzletky? A to jsou všechno technická opatření, jsou technická řešení, která třeba nejsou v současné době, nejsou v našemu rozumu představitelná, ale mohou nebo nemohou být. Já jsem ten svůj příspěvek na OECD předváděla, napsal někde tím, že jsme země, kde bylo vymyšleno slovo robot. V době, kdy ho vymyslel Karel Čapek, tak si robota nikdo neuměl představit. Dnešní systém robotů, a o tom třeba byla ta diskuze na OECD, to nejsou jenom ty postavičky umělé, které se pohybují. Ale to je celý systém neviditelných robotů, počítačů a klauzů, kterých vlastně se zhromažďují, analyzují, vyhodnocují informace, které jsou nějakým způsobem využívány dál. Jsme na cestě, a to je mé hluboké přesvědčení, a tam jsem přišla vlastně k tomu pozvání na dnešní konferenci, když se o této věci mluvilo na Ministerstvu zahraničních věcí, jako o budoucí průmyslové revoluci. Jsem přesvědčena o tom, že ta čtvrtá průmyslová revoluce, o které se dnes mluví, je ta nejrychlejší a nejrychleji se projevuje se už a projeví se daleko rychleji než ty tři předchozí, což je pára, elektřina a digitalizace. Z jakého důvodu? Nastartovali jsme taková technická řešení, že nás už dávno přesahují. Jsem hluboce přesvědčena o tom, že ta čtvrtá průmyslová revoluce, která představuje decentralizaci, komputerizaci, ale takový přenos takového obrovského objemu dat, znamená úplně jinou změnu, úplně jiné paradigma společnosti. Nejde o to, že máme nástroje, které ovládáme, ale máme nástroje, které přesahují naše vědění, naše myšlení. Kombinací něčeho, co není jeden člověk schopen zvládnout, nevzniká zatím inteligence větší, než je inteligence lidská. Ale je otázka, jak rychle se to změní. Já jsem to říkala na tom ministerstvu zahraničních věcí. Můj kus si mě vyděsil takovou informací, že někde tam na významné americké univerzitě jeden PhD student sebral všechny dostupné, veřejně dostupné informace, články, vědecké články o tom, jak se vyvíjí zpracování informací.
a že jaksi tahounem těchto aktivit je Google, a že vlastně nechal sám zadávat, Google zadává analytické studie a výzkumné práce, které vlastně využívají to, co po světě Google umí a jak sbírá vlastně data a vlastně snaží se vytvořit model vývoje světa a lidské inteligence a že se dá očekávat, že do 20 let, za nějakou dobu, skutečně začne ten model fungovat jako člověk, jako lidský model. Říkal, to je dobrý, toho já se nezažiju. Říkal, je to hruza ta představa, stejně jsou to nějaký představy, kdo víte, jak já to musím mluvit o takhle. Moment, asi dojdeš, ono to prejpoje do 20 let. Když jsme o tom mluvili v technologické agentuře, předsednictva tam nás je 5 a tam jsou 4 chytřejší než já. Lidé z výzkumu, kteří jsou mnohého znalí, tak říkám, matko, máš smůlu, ono už je to možná teď. A to je o tom, že je jedna věc, je to, o čem samozřejmě se dnes bude diskutovat a co může ovlivnit stát, nebo co může udělat společnost vědomně a jak si s určitou, řekněme, veřejný sektor v tom, aby zaměřil vzdělávání tak, aby bylo co nejužitečnější po všech stránkách k rozvoji člověka. Druhá věc je, tak to se například v oblasti životního prostředí říká se, že nebo říká se, Němci to spočetli, jako vždycky všechno spočtou, že vlastně 40% veškerých inovací je dáno legislativou v oblasti ochrany životního prostředí. To je velmi významná věc, jestli 40% ze stovky, tak to znamená, že veřejně se to strašně věcí může ovlivnit. Zároveň jsme ale ve světě, který se být nějakým způsobem vyvíjí, jestli chceme nebo nechceme. A máme instrumenty, které jsou skoro bych řekla nad námi. A tam se skutečně v tuto chvíli se mění paradigma. Němci to opět uchopili velice, jaksi velice racionálně. V roce 2011 začala pracovat skupina velkých německých na to, jak využije vlastně možnosti pro zachování konkurenceschopnosti německého průmyslu, možnosti, které právě dává digitalizace, které dává ta decentralizace a diverzifikace vlastně přístupů k nějakým řešením. 2013 to představili a dneska vlastně se o tom diskutuje někde na OECD jako o budoucnosti, která postihne celý svět. Myslím, že bychom velice vážně měli o těchto věcech uvažovat i při vzdělávání v Česku, protože my vždycky vlastně vidíme až věci až ve chvíli, kdy jsou, a to už je dávno pozdě. A jestliže budeme mít představu toho digitalizovaného světa, ale rozumí se ne světa, kde je všechno převedeno na čísla, to je třetí průmyslová revoluce. Čtvrtá je, že můžete humanizovat výrobu. Že vlastně kdekoliv na světě máte-li zdroj energie místní, máte-li potřebu lidí, tak vlastně můžete vyrobit, co potřebujete. Ta diskuze včera předvčírem byla jaksi velice žhavá a potvrdila mi, že asi teda nepřemýšlíme, když jsme se o tom bavili na technologické agentuře, úplně špatně, protože to samé říkají lidé z významných amerických univerzit, říkají ano, 3D tisk není jenom nějaká tiskárna, jak si dnes představujeme, že je to jedna nová tiskárna. A je to nástroj, prostřednictvím kterého se ten svět může zásadně změnit. Proč? Protože dneska máte různě zkušenosti. Já jsem viděla ten tiskné třeba jenom několikrát, ale úplně mě to fascinovalo. Může být z kovu, může být z plastu, může být postupně dokonce se vymýšlení organická řešení. Vy vlastně ve chvíli, kdy něco potřebujete vyrobit, tak už nepotřebujete soustruhy, frézy, číselně řízené stroje fabriky, do kterých musíte přivést opracované díly a z nich sestavovat výrobek. A vy se rozhodnete vyrobit si
výrobek sami a sestavit ho z různých dílů. Stačí vám k tomu počítač a 3D tiskárna. A software, který vlastně je připraven k tomu, aby vám ten výrobek na míru vyrobil. Přesnost těch výrobků není na stotiny nebo setiny nebo tisíciny milimetrů, ale je v řádech vyšší. Čili můžete vyrábět něco, co je naprosto miniaturní nebo veliké, můžete vyrábět s takovou vysokou přesností, jakou si ještě nedávno nikdo nepředstavoval, a můžete to vyrábět na místě. To dává obrovské příležitosti a vytváří obrovská rizika. Já vidím v tom, musím říct, při současném našem lidském nastrojení spíše rizika než příležitosti. To jedno riziko je nemírové. To vám, omlouvám se, řeknu. Hrozně se ten jeden účastník divil, co se mi nejeví na tom, že říkám, ale vytváříme mírový svět, ale ten svět není jenom ten míru a nebude. A co je problém? Představte si na Sahárské poušti dostatečně výkonný solární článek, to není tak vzdálená budoucnost, nebo plantáž. K tomu 3D tiskárnu a z internetu stažený software. Vyrobíte zbraň, plastovou nebo kovovou, a můžete jít do světa. A na to nemusíte být superchytrý matematik. Superchytrý matematik nebo programátor sedí někde, kdo ví kde, a vyrobil ten software. Ale jestliže dneska se mluví o tom, že vlastně co budou dělat ti, kteří dneska kopou kanály, no jenom si vezmou tablet, protože budou dělat 4 pohyby na tablet. Není nic zvláštního umět si stáhnout ten software. Jestliže bude ta 3D tiskárna připravená na to, že jen to tam jednoduše instalujete, tak vlastně nepotřebujete žádnou autoritu. A to samé místo. Skutečně ten závěr těch diskuzí našich prvních na tom musí dělat, svět se skutečně může zásadním způsobem změnit. Jaká to má další rizika? Nebude tady dostatečně pro tuto situaci vzdělaní. Na to použiju jednoduchý příklad, který máme my. Když jsme se toho jsme diskutovali o archivním zákoně, a odpověď je, no ve chvíli, kdy digitalizujete veřejnou správu nebo tedy používáte elektronické cesty, platí to, co je v zákoně. Čili máte-li skartační znaku písemnosti, elektronicky vedených písemností 5 let, tak 5 let to musíte udržovat a konec. Když máte 10 let, tak 10. Nejhorší, co je sociální systém. Musíte vlastně, než člověk jde do důchodu, uchovávat data o něm. Ale to je úplně ten v podstatě jediný, který povinně musíte udržovat déle než 30 let. Všechno ostatní je maximálně 10 let. Vemte si, umíte dnes přečíst, máte počítač na přečtení 3,5 diskety nebo 5,25? Pamatujete magnetické pásky, na které se zaznamenával vlastně z písemnosti? Ty jsou vyšeptány, to už nikdo neumí přečíst. Papír vydržel 300-500 let. Musím říct, že konečné dokumenty pořád výzkumu, protože si říkám, co bude za 10 let. Nebudou mi dostupné dokumenty. My jsme loni v technologické agentuře nechali vyrobit publikaci 25 let výzkumu v České republice po roce 1989. A jenom jsme nechali sebrat vlastně oficiální dokumenty, které existují, vlastně o tom, jak se výzkum vyvíjel po organizační stránce. A to byl obrovský problém, protože pouze několik lidí v Česku má ve svých papírových archivech ještě to, co bylo začátkem 90. let. Neměli by to, tak už nevíme, jak to na začátku 90. let bylo. To samé jsme udělali zkušenost už v roce 2005 v celé České informační agentuře životního prostředí, když jsme dělali kompendium o stavu životního prostředí. První politiky životního prostředí, dlouhý program, další. Kde se seberou, kde jsou? Možná by někdo řekl, materiály schválené vládou v archivu úřadu vlády. A jenom 2002 vyplavila voda, tak se zkuste zeptat, kolik tam těch materiálů je. A ve chvíli, kdy se všechno elektronizuje, kdo bude držitelem historie, kdo bude držitelem paměti?
A kdo bude říkat, jak to bylo? A podobně ve chvíli, kdy vlastně ty zpracování dat tak strašně rychle postupuje a dává nám za úžasnou svobodu, že dneska můžete být v Indii a tam si vyrobíte to samé, co si vyrobíte v Evropě a kdekoliv v Africe, tak je, tak, je to jakoby výborná věc, dává vám velikou svobodu. A otázka je, není to jen způsob, jak vás velký bratr soudne? Ono to není jenom v 84. Ono to skoro vypadá, že je. Jenom když se vezmou projekty, které podporuje technologická agentura. Některé z nich jsou veřejné, vždycky mají veřejnou část, ale když vidím, jakým způsobem postupuje třeba zpracování řeči, dneska vlastně umíte říct po světě, odposlouchávat těch zvolů a v jazyce, který neznáte, umíte identifikovat s poměrně vysokou přesností na základě matematických metod. Tak umíte identifikovat člověka, který zamýšlí něco špatného. To umí Brně. Prostě projekt, který dělají Brně na univerzitě. A když se podíváte, zase třeba u nás Brně a okolí, kolik je nově vznikajících třeba firem právě na software, na informační technologie, tak jsou tam obrovské příležitosti. Ale zároveň říkám, mě z toho plynou obrovská rizika. A ve chvíli, kdy se máme bavit o tom, k čemu bude určeno vzdělávání, nebo vlastně co od něj očekáváme, tak vlastně podle mě očekáváme přípravu pro tuto dobu, která bude úplně jiná, než je to současná. Včera to taky někde proběhlo v médiích. 60% lidí bude vykonávat v dohledné době práci, která v současnosti neexistuje. Je to velmi pravděpodobné. Předsedou naší výzkumné rady je pan profesor Mařík, autor řady robotů právě, pracuje v robotice. A jednak je, jak se umí ty roboty vyrobit, drony, které lítají, kdo jde po světě, tak lítají s jeho softwarem. Tak ale říká, bez vlastně zásadní znalosti matematiky a základních oborů nejsme schopni toto učinit. Na druhé straně, ve chvíli, kdy mám, já Mařík, ty chytrý lidi, co to vymyslí, tak pak spolupracuju s Airbusem. A dneska to není tak, že chodí dělníci a letují na letadlo jako jednotlivé lidi. Oni tam stojí s tabletem a takhle udělají 4 tečky a ono se ty díly, ty roboti, ty díly tam na to letadlo prostě připadne. Jedna otázka, která samozřejmě vznikne, a to znamená, budou lidé bez práce. To je samozřejmě v velké diskuzi. Pravděpodobně nebudou. Tak jako nás učili ve škole, že ludismus byl rozbíjení strojů, kdy se všichni báli o to, že jim stroje nebudou práci, tak asi ani nová doba nám práci nevezme, protože vzniknou jiné typy práce. A vzniknou pro ty, kteří jsou, s proměnutím, že to tak rozdělu, chytří i pro ty, kterým nebylo tolik dáno. Ale evidentně to, co potřebujeme, je komplexní vzdělávání, které není založeno na tom, co si přečteme na Wikipedii. Kritické myšlení, schopnost chápat souvislosti. Obrovská věc, jak si pro naše kulturní zázemí, pro to skutečně komplexní vzdělávání, kde se nemůžeme zaměřit jenom na jednu část toho vzdělávání. To, co v nějakém horizontu několika let nutně potřebujeme, musí se startovat teď, je skutečně technické vzdělávání pro výrobu, kterou máme, nebo vůbec pro, nebudu říkat výrobu, pro produkci různých produktů, kterou potřebujeme. Máme málo technicky vzdělaných lidí. Ale obecně dlouhodobě potřebujeme komplexně vzdělané lidi, znalé své kulturní identity, své historie a schopné myslet v souvislostech. Těm souvislostem patří vedle technického vzdělávání kultura, umění, opravdu vidění různých věcí, protože jdeme do doby, která bude úplně jiná, jsem o tom hluboce přesvědčena.
než je ta doba současná. To, co je jednou z mnoha muzeů, je zachování nejen kulturního dědictví jednotlivých národů, ale také jazyk. To, co k čemu vede, to sdílení dat a velmi rychlý přenos dat a velké vzdálenosti, je vlastně vytváření monopolu v podstatě jednoho jazyka. V současné době je to angličtina a jestliže to je nástroj, který je ta nová situace, která je adoptovatelná kdekoliv, tak pak jako platí, pomlouvám si, že to zase pořád opakuju, Číňanů je už dneska skoro na půl miliardy, Indů je 1 miliarda, tak jako který bude ten budoucí jazyk? A je to dobře, možná, že to tak dopadne, ale to dobře. Ale spíš bych řekla, že v různosti bude ta síla v budoucnosti. Nakonec, a tím skončím, vrátím se ke své historii životu prostředí, kdy si mě přesvědčilo o tom, že má vzniknout na Šumavě divoké srdce Evropy to, že mě odpůrci divokého srdce vzali to na Šumavu a říká, my vám ukážeme, jako co by vám ty, který to chtějí, nikdy neukázali. A pak jsme omylem šli nedovolenou cestou první zónou Národního parku Šumava. A tam si příroda neuvěřitelně pomohla. A je to důkaz, že prostě ona si pomůže. Nemůže být jaksi naplánována, rozhodnuta, ale to potřebujeme. A potřebujeme zároveň pamatovat na to, že skutečně všechny ty věci se mění, že lidská společnost je odolná v rovnosti, příroda je odolná v rovnosti, ale to neznamená, že to všechno můžeme nechat jenom, jak se to vyvine. Děkuji za pozornost. Za inspirativní příspěvek o rizicích, ale i příležitostech budoucího světa a vyhlásím přestávku. Dovolím si ji zkrátit tak, aby jsme se dostali do původního harmonogramu, protože jsme začali pozdě, dobré, že si zkus stále držíme stejný, jo, nezvyšuje se, ale prosím vás, v půl začneme dalším programem panelovou diskuzí. Takže přestávka do půl 11. Díky.